Spousta lidí, možná včetně vás, si dávají na nový rok novoroční předsevzetí, protože chtějí ve svém životě něco změnit, něco zlepšit. A podle jednoho výzkumu přibližně 50% všech předsevzetí souvisí s výživou a se cvičením. A také přibližně 2/3 lidí skončí s plněním svých předsevzetí už v prvním měsíci. Důvodem, proč se tohle děje, je mnohdy to, že si člověk nastaví předsevzetí špatně a není potom schopen ho dlouhodobě dodržovat. A právě proto mám pro vás v tomto videu připravených pár tipů, jak si nastavit vaše novoroční předsevzetí takovým způsobem, aby vám vydrželo, abyste dosáhli svého vytyčeného cíle. A samozřejmě tyhle ty tipy neplatí jenom pro novoroční předsevzetí, ale můžete je využít kdykoliv, když si budete chtít nastavit nějaký cíl a dosáhnout ho. První věc, která je podle mého názoru důležitá při stanovení cíle, tak je to, že ten cíl by měl vycházet z vás, z vašeho nitra. A měli byste ty věci dělat proto, že vy sami chcete, a ne proto, že to po vás chce někdo jiný. Tím myslím třeba to, že když vlastně vám třeba partnerka řekne, ty seš nějaký malej, asi bys měl nabrat svaly. A vy si teda řeknete, dobře, tak když se jí teda takhle nelíbím, tak já teda naberu ty svaly. Tak máte menší šanci, že opravdu ty svaly naberete, než když vy sami si řeknete, asi bych chtěl nabrat svaly. To znamená, první důležitá věc je ta, že ten cíl by měl vycházet z vás, protože ve chvíli, kdy budete mít vaši vnitřní motivaci, tak budete mít i větší šanci, že uspějete, než když to budete dělat vlastně pro někoho jiného. A s tím souvisí ještě další, druhá důležitá věc, ve které podle mého názoru hodně lidí chybuje, a to je vlastně nastavení samotného cíle. Jde tady o to, že váš cíl by měl být co nejvíc konkrétní. To znamená, že namísto toho, abyste si řekli, tak chci zhubnout, tak byste si měli říct i kolik chcete zhubnout a za jak dlouhou dobu. Protože když si řeknete ten cíl konkrétně, tak zase máte větší šanci, že ho dosáhnete. Takže ideální je třeba říct si, takže chci zhubnout 10 kg do 30. června. Taky je dobrý si i říct to, co vlastně pro ten cíl potřebujete udělat. To znamená, že vy si řeknete, dobrý, chci zhubnout 10 kg do 30. června, co pro to musím udělat. Takže musím si hlídat svůj jídelníček a zároveň potřebuju třeba 3x týdně silově cvičit a do toho ideálně alespoň 8 hodin denně spát. Potom byste ideálně taky měli jít a ten váš dlouhodobý strategický cíl, to, že chcete zhubnout těch 10 kg do 30. června, byste si potom měli ideálně rozdělit na nějaký menší dílčí cíle. Takže si třeba říct, dobrý, tak za první měsíc chci zhubnout 2 kg. Za další měsíc chci taky zhubnout 2 kg, za další měsíc chci taky zhubnout 2 kg, pak další měsíc chci třeba ještě přidat běhání k tomu, vlastně, co budu dělat. A vlastně si nastavíte cíl pro každý ten měsíc. A pak ještě můžete jít a můžete si třeba ten cíl rozdělit ještě na týdenní cíle a klidně i na denní cíle. Protože když půjdete a nastavíte si konkrétní, přesný, strategický dlouhodobý cíl, stanovíte si, co pro to vlastně pro dosažení toho cíle potřebujete dělat, rozdělíte si ten cíl na co nejmenší fragmenty, tak vlastně máte plán. A když máte plán, tak je mnohem snazší dosáhnout toho výsledku, než když si prostě jenom někam do zápisníku napíšete, chci zhubnout. Je prostě dobrý si to všechno napsat vždycky konkrétně. Stejně tak je potom i dobrý nastavit si nějaký vedlejší cíle, který nemusí ani souviset s tím vaším primárním hlavním cílem. Chci tím říct vlastně to, že třeba hubnutí je ještě relativně rychlej proces, takže tam třeba jste schopni vidět z týdne na týden výsledky a to vás může motivovat, ale když si dáte jako cíl nabírání svalové hmoty, tak vy vlastně nemusíte z týdne na týden ani z měsíce na měsíc vidět žádný viditelný výsledky, protože budování svalové hmoty je hodně pomalý proces. A když vy vlastně se pustíte do budování svalové hmoty a teď vlastně z měsíce na měsíc třeba neuvidíte žádný větší změny, tak vás to může demotivovat a můžete se potom na ten váš cíl vykašlat. Takže je dobrý dávat si i nějaký vedlejší cíle, třeba že chcete, já nevím, tenhle ten týden zvládnout se 100 kg na bench pressu o jedno opakování navíc. Nebo že chcete třeba udělat v tomto měsíci, dokonce tohoto měsíce, o 2 chyby navíc. Nebo že chcete třeba vydržet v planku o 30 vteřin díl. Zkrátka je dobrý dávat si i nějaký další cíle vedlejší, menší, právě třeba v rámci těch jednotlivých dnů, nebo týdnů, nebo měsíců, který vás vlastně budou udržovat motivovaný, protože když si budete soustředit třeba na to, abyste se zlepšovali v síle, abyste zvládli víc chybu, abyste byli silnější na bench pressu, tak vlastně vás to bude neustále udržovat motivovanými, neustále si budete plnit ty vaše jednotlivé malé cíle v průběhu těch jednotlivých dní, týdnů nebo měsíců a zároveň tím v podstatě v uvozovkách nevědomky budete směřovat k tomu vašemu hlavnímu cíli, kterým je to budování svalových hmoty. Takže si myslím, že se vyplatí dávat si i takový nějaký menší
krátkodobý vedlejší cíle, které vás můžou udržovat motivovanými. Zároveň je taky z mého pohledu důležitý mít ty cíle nastavené realisticky. To znamená, že pokud jste 140-kilový člověk, který na sebe 10 let kašlal a máte strašnou životosprávu, tak asi není dobrý čekat, že těch 40 kg nadváhy zhubnete za 6 měsíců. Pravděpodobně ne, a pokud by se vám to podařilo, tak nejspíš nezdravým způsobem a zase byste potom třeba po těch 6 měsících díky jojo efektu ty kila nabrali zpátky. Takže je dobrý mít opravdu realistický očekávání, taky doporučuji nekoukat jenom na hmotnost. Nemyslím si, že je úplně dobrý cíl pro spoustu lidí třeba říct si, tak chci zhubnout 5 kilo, ale ta hmotnost je prostě jenom jeden z těch ukazatelů, takže je dobrý ty cíle si dávat třeba trošku jiný, prostě já nevím, třeba chci být fit, chci mít v pase o 3 cm míň, chci zvládnout, uběhnout 10 km pod hodinu a tak dále. A je prostě vždycky důležitý, aby ten cíl byl realistický. A pokud sledujete moje videa pravidelně, tak víte, jaký jsou realistický cíle, co se třeba týče budování svalové hmoty nebo redukce tuku. Když chcete hubnout, tak ideální je držet si tempo 0,5 až 1,5% hmotnosti týdně, aby vám ubývalo. A když chcete budovat svalovou hmotu, tak je ideální udržovat si tempo 0,5 až 1,5% hmotnosti nahoru měsíčně. Další důležitá věc z mýho pohledu je potom ta, abyste nedělali drastické změny ze dne na den. Lepší je vlastně přecházet k tomu vašemu cíli nebo měnit ten váš životní styl plynule. Tím chci zase říct to, že pokud zase jste člověk, který má nadváhu 140 kg nebo respektive obezitu a prostě chcete najednou s tím něco dělat, tak není dobrý ze dne na den se přepnout a ze dne na den prostě z těch hamburgerů a z toho všeho špatného přejít na tu zdravou stravu, na zapisování kalorií, na 6 tréninků týdně, protože málo kdo zvládne tu změnu prostě ze dne na den. Samozřejmě možná se na tohle video díváte, někdo, kdo jste byl schopný změnit prostě takhle lusknutím prstu váš životní styl a přešli jste z úplného špatného extrému do úplného dobrého extrému, ale to se prostě podaří málo lidem. Většina lidí, kteří přejdou vlastně tím cvaknutím prstu, tak jsou schopní vydržet třeba několik týdnů na tom zdravém jídelníčku, na tom pohybu a tak, ale pak se prostě vrátí k těm svým starým návykům. Takže mnohem lepší je z mýho pohledu přecházet plynule, takže pokud jste člověk, který měl opravdu špatnou životosprávu, tak je třeba lepší si říct, že první měsíc se budete soustředit na to, že třeba přidáte do jídelníčku víc zeleniny, že budete třeba třikrát denně jíst zeleninu k jídlu, který normálně jíte. Pak si můžete dát další měsíc třeba cíl, že vyměníte jedno vaše jídlo, které normálně jíte, nějaký nezdravý, za zdravější variantu. Pak za několik týdnů můžete přidat další jídlo a zase ho vyměnit za to, které jíte. A vlastně takhle můžete plynule přejít na ten lepší, novej, zdravější životní styl. Jo? Samý s tréninkem. Nemusíte prostě rovnou naběhnout do fitka a chodit 6x týdně cvičit, ale prostě můžete začít tak, že si dáte jeden trénink týdně, za pár týdnů přidáte druhý, třetí, čtvrtý a vlastně přejdete plynule, což je z mýho pohledu výrazně lepší, než prostě lusknutím prstu všechno změnit, protože málo kdo je schopný to vydržet. Zároveň je taky z mýho pohledu důležitý přizpůsobovat své cíle v průběhu času, protože málo věcí v životě je statických, většina věcí je dynamických, mění se v průběhu času a stejně tak se prostě můžou měnit i vaše cíle a měli byste si třeba na týdenní nebo na měsíční bázi vlastně vyhodnocovat, jestli vás uspokojuje to dosahování toho vašeho cíle, jestli se cítíte dobře, jestli to plní vaše očekávání a případně ten cíl můžete v průběhu času měnit, protože vy třeba můžete začít s tím, že si řeknete dobrý, tak chci zhubnout 10 kilo a pak třeba po dvou měsících můžete zjistit, že vlastně ty kila není nic tak zásadního, na co se chcete soustředit, protože zjistíte, že vlastně vaše postava může vypadat dobře i třeba s o 5 kilo větší váhu, než jste si mysleli, že byste měli mít. Takže je dobrý vlastně si dělat nějaké vyhodnocování v průběhu času a ty cíle nějakým způsobem případně doupravovat. Taky jedna věc, která se mi osvědčila, která mi funguje, tak je dávat si odměny. To, jak vlastně nějakou dlouhodobou za dosažení toho vašeho dlouhodobého strategického cíle, tak i třeba nějakou menší krátkodobou odměnu za dosažení takových těch menších dílčích cílů. Takže třeba si můžete říct, dobrý, tak chci zhubnout 10 kg do 30. června a když se mi to podaří, tak prostě pojedu na dovolenou. A máte vlastně to, že splníte nějaký ten cíl a že za to bude i nějaká ta odměna. Na mě osobně třeba tohle to funguje skvěle. A jak říkám, já si ty odměny dávám i třeba na denní bázi. Osobně třeba dělám to, že teďkom hodně pracuju i večer, protože jak je leden, tak prostě práce je spoustu, takže třeba řeším s klientama e-maily večer a vždycky si říkám, že jakmile vyřídím tu práci s klientama, tak poslední hodinu před spaním si prostě pustím třeba Netflix nebo si pustím nějaký podcast a mám to tam vlastně v hlavě jako nějakou odměnu každý den. A vy si třeba můžete dát jako odměnu to, že nevím, třeba si řeknete, že když splníte všechny vaše tréninky za daný týden, tak potom třeba půjdete na masáž nebo vám ji udělá partnerka.
nevím, jak to máte, ale prostě můžete si takhle dávat ty jednotlivý menší odměny a pak samozřejmě třeba i nějaký ty větší za dosažení těch větších cílů a to vás zase může udržovat motivovaný a může vás to udržovat v tom, abyste vlastně za tím vaším cílem šli. A potom mám ještě jednu zajímavost a to sice, že podle určitého výzkumu je dobrý dávat si spíš pozitivní cíle než negativní cíle. Chci tím vlastně říct to, že je lepší si říct, že budete něco dělat, než že nebudete něco dělat. To znamená, že pokud třeba, nevím, chodíte každý pátek s kámošema na pivo a vaše novoroční předsevzetí je nebudu už chodit v pátek s kámošima na pivo. Tak není dobrý tam dávat to, že něco nebudete dělat, ale lepší je dát si tam, že něco budete dělat. To vlastně znamená, že vy, než abyste si napsali, že nebudu chodit s kámošima na pivo, tak je lepší napsat si třeba v pátek večer si budu číst knížku. Jo, čímž vlastně vy si tam stejně dáte najevo, že nebudete chodit na to pivo, ale překryjete si to tím, že budete dělat místo toho něco jiného, protože vlastně to pozitivní stanovení toho cíle, to, že něco budete dělat, má údajně o něco větší úspěšnost, než to, když si řeknete, že něco nebudete dělat. A pak tu mám poslední věc, která je z mého pohledu důležitá, a to sice, že byste měli svoje cíle v ideálním případě realizovat s ostatními, protože sociální podpora může zvyšovat vaši úspěšnost při dosažení toho cíle. Jde vlastně o to, že pokud budete třeba hubnout s nějakým kamarádem nebo budete chodit do fitka s nějakým kamarádem, tak vás to vlastně může motivovat, protože třeba se vám stane, že jeden den se vám prostě nebude chtít, ale tím, že budete mít toho kamaráda, který mu se zrovna bude chtít, tak vlastně on vás dokope k tomu, abyste na to cvičení šli. Stejně tak se může stát, že třeba v průběhu času při tom hubnutí budete mít nějaký problémy, protože ne vždycky jde všechno hladce, tak se vám třeba může stát, že se vám to hubnutí na nějakou chvíli zasekne a vlastně tím, že máte vedle sebe nějaký lidi, kterýma to můžete sdílet, tak zase vám to může pomoct toho cíle dosáhnout, protože máte s kým si o to popovídat. S tím souvisí třeba i to, že je dobrý si najmout trenéra, pokud třeba nechcete chodit cvičit s nějakým kamarádem nebo nemáte možnost, anebo pokud prostě si nejste v těch věcech jistý. Já třeba mám řadu klientů, u kterých jsem přesvědčený, že by byli schopni fungovat sami, že na to mají dostatek zkušeností, že na to mají dostatek znalostí, ale ty lidi stejně spolupracují se mnou a to z toho důvodu, že jim pomáhá to, když nad sebou mají nějaký dohled, když prostě musí někomu každý týden posílat ten report, někomu se zpovídat. A vlastně tím, že nad sebou takhle někoho mají, tak oni jsou schopni ty cíle líp plnit, líp se jim funguje, než když by to dělali sami. Takže je dobrý vždycky mít takhle kolem sebe někoho. No, to jsou z mýho pohledu asi ty nejdůležitější věci, které byste podle mě měli zohlednit a udělat při stanovení vašeho cíle. Jsem přesvědčený, že když to uděláte tímhle svým způsobem, tak určitě zvýšíte svoje šance na úspěch, než když si prostě jenom někam na kus papíru napíšete chci zhubnout, nebo chci nabrat svaly, nebo chci být víc fit. Myslím si, že takhle to je lepší. Budu moc rád, když mi vy třeba napíšete do komentářů, co si o tom myslíte, jestli třeba jsou ještě nějaký další jiný typy, které třeba vám fungují a které by stály za zmínku, protože co si budeme povídat, tohle to zase není úplně tak moje téma, byť to souvisí s tím, co dělám, takže budu moc rád, když i vy mi napíšete do komentářů, co si o tom třeba myslíte. No a budu vám samozřejmě moc držet palce, abyste dosáhli svých novoročních předsevzetí, pokud jste si nějaký stanovili. No a budu se na vás těšit u dalších videí a samozřejmě doplním na závěr to, že jsem coach, takže kdybyste pode mnou chtěli makat, chtěli byste dosáhnout třeba lepší postavy, nabrat svaly, zhubnout tuk, cítit se líp, napište mi na můj e-mail, případně mrkněte na moje webovky, vyplňte mi formulář, moc rád se vám budu věnovat. No a na těchto z těch odkazech taky můžete využít slevový kódy PECKA5, kde dostanete 5% slevu a podpoříte tím mě a moje fungování tady na YouTube. Ať se daří, ať to roste, vidíme se příště u nějakého dalšího videa a hodně štěstí v novém roce 2022. Čau.